bo to Witek. Matylius je Witek. Neumím ti říct proč. Vítku, ranket? No můžem dát ranket, mi to je fuk. Nejde ranket. Proč nejde? Proč? No, byl restart totiž, bo Karel říkal, že se to na... Co je za nový bůh? Aha, to je Bellona skin, si vypadá jinak. Jost? Třeba. A snaž se, bo to půjde na YouTube. A uvidí to celý 3 lidi. Víte, jak tam půjde slyšet určitě. To je jasné. Hej, Franto. Jo. Mám na tebe technickou otázku. Pokud se netýká o natěru střech, tak může. Ne, potřebuju vědět, co si mám vzít za boha. Jo, na mě. Na to jsem sice vědět nechtěl, ale to potřebuji vědět teď a pak se tě zeptám na to, co chci vědět. Tak máme tu psa, máme tu japonského ninju. Tak ty si můžeš říct nějakého Hela. Afroditu. Ano, Afroditu, správno Afroditu. Ty vlastně dobrý. Nebo Noxku? Noxka je moc blond. Včera jsem vyměnil myš. Aha, já jsem na Marcelovi, vole, tak tady nemám desítku. Ne, já jdu tohle, pikuj to, Franto. Já jsem s Vojtou dneska jel. On nastupoval. Vojta nastupoval v fakultní nemocnice. Vzadu docela prázdno, já jsem seděl sám. A on si sedl, jakoby vedle mě, ale na druhé okno, jo? Takže pochopíš? Jako chápeš mě? No, já jsem seděl u okna, na pravé straně, a on na levé straně, ale k uličce. A povídali jsme si přes uličku a moje levé prázdné sedadlo. A pak v Klinkovicích, tam nastupovalo 30 děcek, tak on se zvedl a říkal, no, uvolním místo a sedl si ke mně. Já bych mu řekl ty čuráku, ale táhni si sednout zpátky. Tak... tak prostě... Víte, Joši, že jsme to teď nedomysleli a půjde to na YouTube. Já myslím, že to stejně vůbec nemá žádný vliv. No. Já jsem se za břicho popadal. No, tak jsme pak mluvili o věcech. Wow. Jej. Já nevím. Tak Franta musí načítat tři hlavy, vole, ne? Aha. No a ptal jsem se Vojty, jestli nemá nějaké desky ze skříně. A on mě odkázal na Ference, že Ferenc bral ze školy skříně, co tam byly, směrem na půdu ve škole. A tak jsem za ním šel, za Ferencem, bo stříkal chodník před barákem dneska. A
Ten mi řekl, že to je v hasičárně, takže pro desky můžu zajít v pátek nebo příští týden, jsem se objednal. Objednal se na hasičárny, jo? No, Jirko. Jo, víš. Tak Franta tam má starty temy udělané, nemá? Recommended. No, zelený štít. Ne, na Gerberu si ne. No Franto, potřebuji vědět, když budu lepit rožek lepidlem, jestli se něco stane, když zalepím jenom jednu polovinu. No, kde je rožek? Interiér, exteriér? Na plotě, na sludku. Rožek? Víš tu? Já nevím, jestli Jirka mluví na mě, ale já mu nerozumím nic. Což je možná výhoda. Pusti, kde je pozor. Já nemám nic. Pojď jejich modrou, no. Chceš, Jirko? Ale jestli už si chceš vzít, bacha, oni nám to počoří zase, já nemám kouzlo. Mám to dobré, jenom je tam tak drž. Hej, Franto, kurva, já z toho ohluchnu. No já těším taky. Naši modrou, naši. Sorry. Ježišmarja. Já jsem chtěl uhnout, ale někdo mi blokoval a to bylo pozdě. Dobré, tak já tu stojím jenom na víry, no. Nechtěl jsem. Mně chybí 400, pro mě to nemá význam. Nám to nechoď ještě. Sorry. Tak mě to je jedno, vole, nebudeš mít XP. A potom dělej hlavně boty a ne obranu. Ne? Aha. Bo těma botama si schopný se hýbat rychleji a sem tam něčemu i uhnout. A hrajou proti nám dva magikové, tak nedělej fyzickou obranu. Nemám manu, Jirko, já jdu domů. Vítku. No. No. Vítek ví, jakou má ultinu můj pes, ale Franta neví, jak se ta ultina pořádně ovládá. To je jedno, klikneš ultinu a pak se otočíš směrem na mě a budeš klikat směrem na mě. Aha. Až mi řekneš? No já ti řeknu a pak ji dáš. Ale musíš, tam máš nějaký okruh, ale musíš trefit všechny do toho okruhu. Respektive oba dva. Stáhni se, Frontu. Uteď za Jirko, já ti tam u něho pomůžu. A kdo slyší Jirku a kdo Vítka? Já neslyším Jirku ani Vítka. A Jirko, slyšíš Vítka? Aha, tak jo. Takže Vítek je v mínusu o jednoho člověka. O dva vlastně. Ještě sám sebe neslyším. No? Asi, thanks. Dobré, Franto, běž tam, trochu vypušuj, ona ta Isis vyleze a chyť ultinou. No tak teď už asi ne.
Já stakuju, tak mi to zkus nechávat. Franto, si sám, stáhni se do věže. Dívej, Franto, tohle je chyba, protože my teďka přijdeme plní a ty máš půl životu a nemůžeš útočit. Když jsi sám na midu, musíš stát ve věži a nesmíš stát ani proti vojákům sám. Jo. Asi půjdeme dát fire, Jirko, takhle to neuhrá. Oni jsou vyšší levely a drží nás ve dvou. Tak přidám. Ty kokot, já jsem ještě nic netrefil. Jasně. Vítku, pojď. Fajra nebo co? Jo. Kdo? Ultinuj, Franto. No a teď jsou zase daleko, to nemá cenu. Pak na koho mám mířit? Na tu ISIS. Dobre, Jirko, pojď už směrem B, ať to vezme Franta. Franto, ale musíš do toho se trefit. My to nezničíme, ale ještě jim dáme fajn. Dám to ultinu. Já jsem ji už klikl, ale... Co děláš? Já mám slow jak hovno. Ono má killing spree, děláš si prdel? Už jdu. Tak ta nás dobře sjíždí. Hej, píču mi to píska, Franto, já nechci slyšet Jirku vůbec. Lepší. No teď nemluví, tak to nepíská. Tak brnění mám prodat, jo, Jiri? Jo, tak jsou dva magici, na co ti? Prostě jsou trošku feednutí. Franto, kup si ten elik za 300, co má Jirka. Chalice of healing. Ty kokos, to kolik dáma? Dobře. Bacha, už jde slon, portní se domů. Jdu. Jinače brnění. To, co má ten Ganeš a první věci. Elixíry. Ten zelený za 300. A ten druhý zelený si kupovat nemusíš. Jirko, ale chápeš, my je furt tlačíme a oni nás pak zabijí, to je zbytečné. Franta nemůže dát ultinu, lebo oni nevylezou z věže. Takže budeme je kempit stejně jako oni.
XP-kem vybíjí. Ty kokos, nevěděl, že to jsi. Píče, jak se tu ten Ganesha zas dostal. Co? Já nemůžu projít. Pojď, Franto, útok otočím. Já nemůžu do věže, bo beru Ganesha. Fajra, pojď fajra. Neuděláme nic, Jirko, bez toho fajra. Ale teď už si myslím, že můžu pozdět. Jirko, nemůžeš si nechat brát. Ona půjde přímo sem. Franto, pusto. Dobrá, zase jako tolik si nemůže věřit. Otočte se, vole, kde jste vyšulí? Teď už se neotáčej. Jej, ani jsou dva. Toho fajra zkus defnout. Na toho věští bude brát hodně, na tu obranu nebo. On je strašně rychle, tady si říkám to. Ten třetí by byl nevíde. By byl kombo. Já jdu na naši manu. Máš tam modrou. Já tam nejdu, to je moc vysoko. Zajdi si tam, Franto, mě by mohli zabít, ty máš už obranu. Zas ten kokot jebnutý. A on ti nadbíhá, to je ryb. No Franto, bíj se s ním, až oni ti berou hovno. Třeba on tu byl, ten druhý, ne? Jenom teďka musíš vybít vojáky trošku a žádný útok nemusíš. Ty vole, Franta má magické dvě vole a dívej se, kolik mu ten Ganesha bere. Bylo dobré. Já už nestakuju, já to nepotřebuji. Dobra, teď zničíme tu věž.
Fran to vylez. Dívej, zase ten kokot je po mne. Joj. Je pičovina. Jo. Píšťal na tebe, bičů. Co škola, Franto, už se učíte? Ještě tam sedíme, zítra si budem předmětům říkat, jaké se šity a co nás čeká a tak. A kolik máš nových spolužáků? Nových úplně asi 14. A kolik je tam z tvojich bývalých spolužáků? No znám asi 5 nebo 4. 4 znám. Čtyři znám, bo to jsou obkarači a zemníci. Celkově nás je 23. Trefil jsem aj tu jsi, pojď tam. Wow. Rato, skoč po ní. A je tvoje. Tu tě nezabije dřív ten Phoenix. Ježiš, pičo! Glorious, utíkej, vůbec se nedívej na vojáky. Dobré. To jsme chtěli. Tam to vybíjí si vojáky a pojdem junk. Asi aj fajra dáme. Určitě. Ale není možné, že se s dvěma lidma jebem tak dlouho. Ale jako oni jsou sice platon, no ale... Ale Franto, bacha, bacha, vylez z toho, my ti nepomůžeme. Ale já nemůžu zavdat vír. Kirko, jsi daleko, vysoko a sám. Co? Ježiš, kurva, oni si z nás dělají takovou prdel. Klidu, Franto, a to nemůžeme pušovat. Slon to obchází. No ale pojď to stáhnout. Ty máš aj stůl? Že jsi neřekl dřív? Mám stůl. Stáhni, uteč, uteč. Co říkal? Proč bereš úplně hovno? Tak protože, vole, má obranu. A mám penetraci, vole, nevím proč. Full power. No, sakra. Franto, musíš stunovat tu Isis, jo? Když ju stuneš, já ji zajebu hned. Slon.
Ten slon je kunda, vole, však nebereme nic. On má blink? Stuní ho. Čím? Nevím, však máš kouzla. Aha. No, tak to ne. To nebyl stůl. Dívej mi, nezabijím debilního slona. Nemám zrba. Oni nás kurva ve dvou zavřou, vole. Já jdu dom. Já musím dom. Z nás kurva krásných 700 stůl. Už stůl, Franto. No. Čo nám jsme 700 ultinou. Však ta ultina nemá nic brát. Už tam budu. Mě by zajímalo, jestli ty Jirko, jak ty kouzla používáš, vole. Jasný. Jasný, hele, můžem to ukončit. Hm, aby neukončili oni nás. Kurva, Franto, slon za náma. Slon? Co mám dělat? Ty vole, já jim nemůžu trefit ani ultinou, ani náhodou, vole, ona je tak rychlá, ta svině. Uteč, vole, bo nás ještě decidu, vole, a zničí nám věž, aj Phoenix. Jiří, dones mi trika. Já nemám v čem malovat. Tak dones další. To budou pracovní a pak chci mít na malování. A Vítkovi taky. Já o tom ještě nevím, že budu malovat, že? Ne, jako tak, že když půjdem na nějaké vesnické akce pracovní, třeba Mike nebo nějaký sběr, tak až jsme prostě v Platonu. A co on má za trička nebo co? Office shoes. To je shoes, jsou boty. To jsou boty, no. Má trička, které se oblíkají jak boty nebo boty jak trička? Ne, on má modré triko, košilové, polotriko. A na zádech je office shoes. Slon už jde. Když to je taká čupka, vole. Já jsem ne. Co mám dělat? Co mám dělat? Ty vole, kolik ona má životu, ona má magickou obranu. Taky. Jirko, surrendruj to, vole. Horhoj do prdele. Ona už jde taky, Jirko, ale za vama tady se podívat si myslím. No. Skoč do řití, jak si mrtvý. Ty kokos. Já jsem... Milimetr. Jiří, musíš to přežít, musíš to přežít. Tam jde slon, nebo ta istiv, nebo někdo. Já jim absolutně nic neberu. Ono má godlike, prosím, pěkně.
Hochu. Až do píči. Na to surrenderu, Jirku. Nemám stroj ještě. To si budem povídat, fyzik nás netáhne, no. Mám dát F6? No daj F6, ale ty si dal F6, ne? Dívej. Franta, ten ISIS vůbec nic nebere, vole, já ji vůbec nic neberu. Takže dělej, ještě máš asi 20 sekund, pak to surrenderuju. Ty taky bereš hodně, jsem slyšel. Že ji vůbec chytáš. Jiří. Franto, stáhni se domů pro život. Tohle je, vole, úplně useless. Bych chtěl vidět Maja v téhle hře. Maja by hrál s fyzikem a tahal. Jako oni na Felixe zničit nemůžu, ale ve dvou a my se bráníme. Tohle hlavně Franto nikam nedávej, vole, tuhle hru. Bo se nám, vole, vysměj Rajma, jo. To bych chtěl na ně pasit. Pás nám je k hovnu, bo my nebereme nikomu nic. ISIS má 19-1, kdyby ti to zajímalo, jo? 19? Cože? Ne, F6. Jedna už má všechny eliky, takže ona bude brát teď ještě víc. A já mám full magický power penetraci a beru jim hovnu. Dívej, slonovi 200. I Sildura je tak rychle, že ho ani netrefím. Bachan, slon půjde do prdele. Ty vole, trefil jsem ISIS. Slon. To má za laser. Teď si dala velký elik, jo, takže... Tak tě trefí, tak zdá. Hoď ho ke mně! Musíš se podívat na mě a klikat. Aha. Tohle ona se nedá vůbec trefit, ta ISIS. A když ji trefím, tak jdeš mi 300. No dívej, slon přijde plný a my jsme v prdeli zase. Nebudem si jich všímat, dáme funkci. Dobrý. Dívej, ona to zase přežije, Jirku zabije Finik, ne, tam to zabije Finik. Dobré, ale teďka by to chtělo toho Finikse zničit, Franto. Na fire? Já nemám tolik životů. Sekund, pokud to nevyhrajem teďka, tak už to nevyhrajem. Máme to? Já to ukončím sám. No kurva. Jedu dom. No ne, já to pak projedu ulti, no. Nevím, co si mám dělat, teda.
Kokos. Pojďte všechny kouzla prostě na ní soustředit a nemá šanci. Hej, Jirko! Můžeme si dát úplně v pohodě pentakill, když je zabijeme, protože ta meduza je se respavnuje 2 sekundy. A zabiješ ju na kouzlu. Takže zabít Isis, zabít Ganeshu a potom nezabíjet Titana. Jdem na ně. Jirko, ale to je vole moc push, však Franta tam nestihne ani dojít. Míří, proč? Mám to zastunuj tu Ganeshu za stranu. No. Dívej, on zas vyleze plný ten zasraný slon. A budu mít... nic. Kdy nemáš Franto životy, vole, tě zabíjaj ten slon. Polír, 23. Aha. Stáhni se, nechoď tam, protože ten Titan je zatím dost tím. Dej ultinu, Franto. A dívej se směrem na mě a klikej ke mně. Bacha, Phoenix, ty úplně. Ty vole, já jsem se zase neprefil. Jdem na ně, jdem na ně. Já nemám zb, nobe. Uva, teď jsem jí zás dal pečku, vole, hovno. Franto, vlez tam. No, vylez, vylez, to nedáme. Yes! Pojďte dom, pojďte dom. Ten dom, ten dom. Kurva, teď jsme začínali hrát. To začínala být sranda po půl hodině. Už to začalo. Když oni mají ve dvou stejně peněz, jak by ve třech. Vydržel ti mošt hruškové? Jo, dal se. No, co chceš hrát, Jirko? Já bych to radši hrát, ale protože to je dlouho. Rámeč. Vítku. No? Máš si zapnout nový rámeček. Já jsem na Marcelovi. On je na Marcelovi. Hm.
No, Frando, to, co si poslal, tak to by mamka možná chtěla do kuchyně. Já jsem něco poslal? Či bude 21:40 před minutou. O ničem nevím takovým. Že no, už ti to ty hovna posílá samo, no? Už si splynul s Facebookem v jedno. Kde si dají koupit boostry? Kurva. Arena? OK, akce. Já vím. Už jsme splynuli. A viděl jsi Odinova, Odin Asgardským. Je krásné. Já nevím. Možná 1000 nebo nevím. Krásný Odin. Já mám všechny Odiny asi, dá se říct. Dívej, pak další nějaký, nevím ani o něm. Další. Kde je? Tady zlato-modrej. Pak mám diamantového. Don't know how to take swords. Oni nemají vybráno ještě, nemají. To. Marce nemá žádný skin na Zeus. Na 8. No, já jdu zítra 7 pro kořálku. Vítku. No? Máš na hovno rozvrh. No, to neříkej, že si toho Jirka všiml. Že jsi z toho všiml. Ty vole, já nejsem zbalený na to malování ani. Jej. Zeptej se Jirky, jestli uhodne, kdo tu dneska byl. Jseš tam? Jira vypl kameru. No, enemy, ne, to ne, to není. Jemu to klaplo, ne? Asi děda zjistil, že tam odebírá internet. Kde mu klekl mobil? Říkal, že má 3%. Ale nevím. Pres smíte. Slyším tě, pres smíte.
Nevím, co to je, vole. Press submit. Tlač smite. A já mám tlačit smite. Ten Odin je úplně wow. Ano, je pěkný. Nahrává hlasová zpráva, ne? No, Manus. Jak mě můžeš slyšet, když není hovor? Juj, tak co? Tak co? 0-1, tak mě to musel začít. Pojď zpátky do domu. No, já jsem doma. Tak Jirka nás slyší nebo neslyší? Ne? Já nevím, co Facebook je vypravíš. Jakože tě slyší. Teď vy máte přece bugnuté kompy, ne? Až tak.